Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak zaznamenal jsem, že ředitel, nebo já nevím, jak se jmenuje, generál nebo ředitel, tý generální inspekce bezpečnostních sborů odstoupil, což přivítali, zejména jsem si všim politici, protože on byl neodvolatelný. Oni ho tak jaksi pojistili v tom, aby na něj nemohl mít nikdo vliv, že se nedal odvolat a on teda odstoupil sám, to se jim ulevilo. No a to byl ředitel té instituce, kterou založil známý, poctivý Ivan Langer a vlastně jmenoval tohle šéfa, takže se o něm mluvilo, že to je jeho člověk. No to je jasný, že to byl jeho člověk, když on ho jmenoval, koho jinýho by to byl člověk, ale ta měla dohlížet na policajty, no a tahle ta aféra teďko v Olomouci, kdy se ukázalo, nebo objevilo podezření, že tam policajti dělali trestnou činnost, tak samozřejmě odhalila, že ta inspekce těch policajtů nefungovala, protože samozřejmě na ty policisty nedohlížela, ale spíš dělala věci, které se hodily té inspekci, bůh ví jaký. Takže je pokrok, že odvolali, ale teď je hrozná diskuze, kdo teda bude jmenovaný a jaká by měla být pozice toho inspektora, protože když ho jmenuje ministr vnitra nebo někdo, tak se nabízí podezření, že ten politik ho zas může odvolat, čili ono musí poslouchat. Když to nemůže udělat, tak je to jako teď, že neodvolatelný. No prostě nejsou lidi, v téhle zemi nejsou lidi, jejichž jméno je garancí, že ten člověk je poctivý a že je jedno, kdo ho může, nemůže odvolat, že je garantem určitý poctivosti. Ostatně podívejte se, Bezpečnostní informační služba, to je důležitá instituce, že jo, v zemi, tak ta obvinila, myslím, že dohromady 7 lidí z podvodu s benzínem. Těch svých lidí. A ty podvody s benzínem jsou, že čerpali nedovoleně pohonné hmoty, ale vypadá to, že to byly spíš tresty na ty svý příslušníky, když je chtěli vyhodit od té svý služby, protože 4 z nich už soudy osvobodili a takový podezření, že když čerpá benzín v sobotu, že to není do služebního auta nebo v neděli, se ukázali jako nepotvrzený. Škoda, o kterou šlo, byla třeba 30 nebo 40 tisíc takovýhle rány. A 7 lidí kradlo benzín, takže nabízí se jedna možnost. Buď má ta naše bezpečnostní informační služba fantastický dar angažovat zloděje benzínu jednoho za druhým, anebo je něco prohnilýho i tam. Čili potom, co jsme měli pocit, že politici jsou nedotknutelní, už se to zlepšilo, teď došlo na policii, to většinou vznikne policejní válka, to myslím máme teďko, a ještě soudy, ale tam už se objevily taky první vlaštovky. Země se čistí, je to dobrý.